Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 22. 64. 47. 4. 33. 6. 45. 62. 68. 65. 37. 26. 29. 1. 51. 69. 46. 67. 5. A číslo 63. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 8, 3, 9, 6 a 3. Výhercům blahopřejeme.